แต่เลยครับท่านผู้ชมIbo se nám omluvil, takže ještě říkám, že se nehodá. Jo, pardon. A mi jde papír. A nechci to pamat s toho díle. Tak teď snad správně. Máme na jednice Jiřího Daniela. Vypadá to, že jo? Dvojka, Petro Lukášek, klub Plesu Mělnický. Trojka, Martin Karak, TVK Bratislava. Čtyřka, Václav Baltr, Zemíška Ústí. Pětka, Petrová, PK Báze. A šestka, Polemiáčka, Juraj Dáni. To bude souboj tady. To bude souboj tady. No, právě se dívám. Dobře. Tak komu bylo, když si to těchto lety dal dvou stovku. Mám na to čas hodin. Podoplavání 200 metrů vzad si vyhlásíme disciplíny 100 metrů volný způsob, 50 metrů prsa a 100 metrů motýle. Pěkně. Než ubíjíme síly, ono se to nezdá. Se nám doplaval Jaroslav Novák z KVS Plzeň, kterému je 80 let.